Co všechno má člověk zažít, aby našel ten správný protějšek? Čím vším si má projít, aby došel ke svému šťastnému domovu? Někdo potká hned po zábavě na hrázi rybníka Pepíka ze sousední lhoty a je z toho láska jako tráva. Někdo musí urazit stovky kilometrů a dostat se do úplně jiné země, aby správně přeskočila jiskra. A to je příběh Anastasie a Vladislava. Ona z Ruska a on z Běloruska se nakonec museli potkat u přátel v malé zemi ve střední Evropě. Anastasia je velký fanda potápění. Dokonce k této zálibě přivedla i Vladislava. Manželství ale rozhodně nemá být o tom toho druhého potápět. Jinak je ale možné v potápění najít s manželstvím podobné znaky. Jak v potápění, tak v manželství může jít o život. Dost často to bývá adrenalinový zážitek. Při potápění i v manželství se musíte na toho druhého spolehnout a on vás nesmí zklamat. Pokud se potápíte společně, musíte reagovat i na každý drobný signál, abyste zachytili, že je potřeba tomu druhému pomoci, nebo naopak se s ním radovat z nového objevu. Zeptal jsem se také nedávno, čeho si oba navzájem na tom druhém nejvíce váží. Anastasia vyzvedla Vladislavovu starostlivost a on zase její smysl pro humor. Mimochodem, pro spokojené manželství je společný smysl pro humor a nezbytný nadhled důležitá podmínka. Přál bych si, aby vám dnešní den přinesl zážitek z toho, že jste se rozhodli pro společný krok, který správně zapadá do řádu života. Jsem přesvědčen, že manželství má v tomto řádu své pevné místo. Přeji vám, aby dnešek byl dalším kamenem na společné cestě, ne bludným balvanem, ale naopak kotvou a odrazovým bodem zároveň. Manželství je a musí být mnohem víc než formální úřední záležitost. Je to především vztah, který není jednou provždy hotov, ale vyvíjí se, má růst a zrát. A jako každý takový vztah potřebuje stále pozornost, vzájemné naslouchání a respekt obou partnerů. Ochotu měnit se a nahlížet sám na sebe očima toho druhého. Dobrý vztah není věc rutiny, ale mnohem více otevřených očí, kritického rozumu a velkého citu. Přeji vám, aby nikdy nepohasl prvotní impuls vašeho vztahu, tedy láska, bez které nemůže existovat žádné šťastné manželství. Krásně o největším citu píše v knize prorok, libanonský malíř a básník Khalil Gibran. Láska dává jen sebe a bere jen ze sebe. Láska neovládá ani nechce být ovládána. Neboť lásce postačuje láska. Real good feeling.